Tak já vás tedy poprosím o 214 800 Kč českých. Člověk jenom pípne, je to. Zamítnuto překročený limit. Tak nic. Takže tě... Objednal jsem jenom 40 pic, tak snad to bude stačit. Všichni si dělají prdel z pici Havaj a je o ní největší zájem. To je kaviár. Takže kdybyste chtěli vidět tady Lišákovou doporučení na růstový hormon, je to na herohero.co/davidlu. A můžete nakoupit se slovem kódem FOX 5. Čau, tady Dave, já vás vítám u dalšího videa. Dneska, přátelé, mám narozeniny, je mi už 26 let. Už to letí, ten čas letí hrozně. Začínáme vlastně natáčet tady na muzeu, na Václaváku, kde paradoxně, i když bydlíme v Praze, tak sem chodí v podstatě skoro jenom turisti. Všichni okolo mě tady chodí s mapičkama a tak. Ale to není důležitý. Důležitý je to, že kromě toho, že dneska večer bude oslavička, kam dorazí všichni lidi, co mám rád, a oslavíme teda to, že jsem tady na té planetě, že jsem se narodil, tak je hustý to, že v podstatě já už asi půl roku čekám na moje vysněné hodinky, jsou to Rolexky. A u Rolexu to funguje v podstatě tak, že tam je čekačka na ty hodinky. Říkali mi původně, že to bude třeba rok a půl. Je to půl roku, co na ně čekám. A těsně před narozkama mi zavolali, že zrovna dneska bych si je mohl vyzvednout. Takže nevím, jestli je to náhoda, nebo prostě co se sakra děje, ale dneska prostě na svoje narozeniny si pro ně půjdu. Rolexy jsem si říkal, že bych chtěl mít vlastně do svých 30 let, ale zároveň to nemá úplně vliv na věk, ale i na to, že jsme tady na YouTube hitli 100 000 subscribe. A právě k té příležitosti jsem si řekl, že bych si je chtěl pořídit, aby mi to ten milník vlastně vždycky připomnělo, když se podívám na čas. Takže dneska si jdu vyzvednout rolády. Jak je možný, že mi to přišlo prostě před narozkama? Je to tak, jak to má být? Já jsem strašně dlouho nevěděl, jaký ty Rolexky bych chtěl jako první a zvolil jsem 36 mm průměr, protože mám poměrně malou ruku. Jo, to je ideální. Ta vroukovaná luneta háže takový odlesky, jo. Krásně to pracuje se světlem, je tam kartáčovaný ten číselník, takže potom třeba kortečkom jako v létě, až vám na to bude zářit to sluníčko. Ty vole, to je masakr. Krásně házet ty odlesky, je to super. Tohle je symbol, no, pro mě. Zároveň bych chtěl i pogratulovat ke 100 tisícům, taky bych chtěl pogratulovat prvnímu autu. Jo, moc děkuji. Tenhle rok se děje všechno tak nějak najednou. Určitě ještě věřím, že na tom bucket listu jste měl vidět Travise naživo, takže to chápu. To asi ty hodinky to ještě jako završí. Tyhle hodinky to završily všechno, no. Tenhle rok se fakt podařil a to jsme teprve v polovině, takže přátelé, máte se na co těšit, protože tenhle ten rok plánujeme obrovský, ale obrovský trip do USA. Hodně lidí na mě narazilo skrz videa z Ameriky, tak se můžete těšit na to, že tady na tom kanále bude spousta obsahu z USA. Takže nezapomeňte na subscribe a like a máte se na co těšit. Má takový malý jakšovky. No, je to tak. Jako já jsem si vybral fakt na základě toho, že se mi líbí a nevěděl jsem, že jakša má úplně stejný. Ale je úlet, že jsme si jako mega podobný, protože jakša je taky na půl Asia. Plus do toho jsme spolu běhali, dělali ten triatlon, takže vlastně si nás lidi trošku pletli a teď do toho ještě budeme mít stejný hodinky. Nevím, jestli budete brát na skate, tam bych se bál. Ne. To byl docela zajímavý pád. Jsem koukal. Já hodinky na skateu nenosím, no. Takže tam bych se určitě mluvil. Hodinek se jako vážím a jako do vody s hodinkama normálně skáču, veškeré aktivity, ale na tom skateu by... To ne, to fakt ne. Vzhledem k tomu, že u Rolexu to funguje tak, že prostě na nějaký modely je čekačka třeba 5 až 10 let, tak v podstatě jsme se tady dohodli, že mi ukážou další modely, na které bych se chtěl podívat a případně se na nějaký zapsat. Jsem zvědavý, co mi tady ukážou. Rolex GMT Master, Rolex Submariner a Rolex Cosmograph Daytona. To jsou pandy, že jo? Předívá se tomu tak. Tyhle ty, já samozřejmě kvůli tomu, že se mi strašně líbí ten design, tak tady mám v podstatě Seika, který, jak vidíte na videjku, tak vypadají dost podobně, akorát teda cenově je to úplně jinde. Já už jsem se rozhodnul tady, jako na co se zapisuju dávno, a to už asi měnit nebudu. A které to budou? Daytony. A proč zrovna Daytony jako takový? Mně se strašně líbí ten vnitřek, že je bílej, a mně se líbí ten kontrast toho vlastně. Velikost, kontrast, ta historie, takže za mě Daytony, ty budou další.
doufám, že do té doby, než dorazej, protože předpokládám, že to bude chvilku trvat, takže by to třeba oslovovalo 1 000 000 subscriberů. Tak, míříme vysoko, takže toho by bylo něco, co by bylo k dalšímu milníku, no. Když to dorazí dřív, tak si to obhájím, že to je třeba k 200 000. Teďko se tady, přátelé, díváme na nejdražší hodinky, co tady v Bechyně mají. A ty hodinky stojí 2 004 000. Je tak. To je hustý, že jako 2 004 000. Jo, je to tak. A jsou to v podstatě day-daty, takže vám vlastně ukazují nahoře vyloženě, jaký je den normálně v písmenech, teďka je Thursday, je to z růžového zlata. Vypadají dost netradičně, myslím si, že by se to líbilo třeba Lucce, ale sorry Lucko, 2 000 000 fakt ještě nemám. Třeba časem, ale jsou krásný teda. Co vás vůbec přimělo k tomu koukat se po Rolexu? Můj kamarád, který tady měl být dneska, tak mě zasvětil do světa hodinek a v podstatě pak člověk spadne do takový jako rabbit hole, začne se o tom zjišťovat, o té historii. Já jsem skejťák, že přišel jsem dneska s kšiltovkou, s vyšisovaným tričkem v džínech a mně se líbí, že vlastně já furt můžu mít tenhle ten dirty look, ale prostě budu mít na ruce něco, co prostě je přesný opak toho a má to takový hezký kontrast. Ono eventuálně i možný na ty hodinky gravírovat, kdybyste ze spodu něco chtěl, takže tam je vlastně prostor. Jo, takhle. Tudor, Rolex, mývají ty dýnka prázdný, takže tam je eventuálně tady ta možnost. Zvážím. Kdo to může říct? Dělá hodinky zadu. Ty vole. A máme ASMR? Klidně si to vyzkoušejte. Můžu, no, já potřebuji. Spousta hodinářských nadšenců vždycky přijde za hodinou a pouze se otáčí. Je to fakt skvělé. Přátelé, tak tenhle ten zvuk, to je jenom jak nezaplacení. Je to takový jako uklidňující pro mě, je to fakt jako skvělý. A každý hodinky jako cvaka jinak. Ale Rolex, jo, Blackbird cvakají fajn, jo, taky skvělý. Ale když vezmete, je to úplně, co můžu? Jo, určitě. Ale když vezmete ty Rolexky do té ruky a otočíte si tou lunetou, tak je to úplně něco jiného, vlastně po minutě. No tak u těch submarinů ten zvuk je nejlepší. Takže měníme zapsání. Ne. Jakože tady bych se bál toho, že bych se ucvakal k smrti. Tak já vás tedy poprosím o 214 800 korun českých. Aha. Člověk jenom pípne, je to. Zamítnuto, překročený limit. Tak nic. Jak vidíte, tak takovýhle drahý věci si úplně běžně nekupuju, takže ta karta vůbec nepochopila, co se děje. Tak stejně nic. Ono. Tak do třetice všeho dobrého. Víš, prosím, já ty hodinky fakt chci. Tak, je to tam. Je to tam. Tak děkuju mockrát. No, já taky děkuju. Takže hodinářství Bechyně, moc děkuju za to, že teda za prvými prodali hodinky, ale za druhý, že jsme se mohli podívat na spoustu dalších. Značka Rolex je prostě neuvěřitelná v tom, jak si vlastně držej tu dostupnost, protože je spousta lidí, co chce hodinky, ale těch hodinek je prostě málo, takže se na ně čeká. Stoupají na hodnotě a v podstatě je super to, že vy si koupíte sice jako fakt hodně drahou věc, ale je to věc, která vám může dělat teda dost v podstatě až do smrti a drží si hodnotu, ale spíš ve většině případů ty hodinky prostě stoupají na hodnotě, takže je to prostě věc, která má svoji cenu a Rolex jako brand, prostě když si představíte hodinky, tak to je první věc, kterou si podle mě člověk vybaví jako značku, která dělá luxusní hodinky. A plus teda, jak jsem říkal, je to dárek narozeninám, ale zároveň i odměna k milníku, na který jsem hrozně dlouho čekala, to je to, že vás tady na ty videa kouká už přes 100 000 lidí, což je fuck insane. Takže tak. Jsme v přípravách na moji oslavu. Lucka zařizovala všechno možný. Ještě musíme vyzvednout teďko v Galaxii barev na Chodově obrazy, který jsme si tam v předchozím vlogu vlastně namalovali. Už doufám, že to bude hotový. Jeden z těch obrazů budu dávat jako speciál na Hero, že bych to chtěl dát jednomu z hrdinů, jednomu z podporovatelů jako dárek. Takže jdeme do Galaxie barev. Těším se, protože jsem si udělala takovýho obrovskýho panáčka. Chci ho doma už. Tady něco najít na tom Chodově, to je šílené. Každopádně nad bambulí. Galaxie barev je nad bambulí. To tady obrovský na tom Chodově, to je vždycky něco hledáte a hledáte to 20 minut. A mimochodem je odpoledne a my se ještě potom půjdeme podívat do kina, protože je tam novej Spider-Man, no novej, on není úplně novej. Paralelní svět, je to kreslený a mám na to jakoby hrozně moc ohlasů, že to je super, takže dneska půjdeme ještě do kina za odměnu. Že jsem se tady narodil na ten svět. To mám já za odměnu všechny tyhle věci. Já budu mít toho panáčka za odměnu. Co mám říct? Dobrý den, my bychom si chtěli vyzvednout těch obrazů. Jo, to řekneš přesně.
21? Jo. Je, toho máte. My toho máme hodně, ne? Bereme všechny? Všechno bereme. Oh, tak mi dejte chvíli. Jasný. Dneska při vyzvednutí tady v Galaxii barev jsem nad tím přemýšlel, jsem si tomu adekvátní outfit tady od Diana, Life is Porno, mikina, na kterou taky maloval vlastně. Kdo neviděl předchozí video, tak tam jste vlastně mohli vidět celý proces toho, jak jsme dělali ty obrazy, celý to vlastně na ten způsob, že jsme vlastně cákali různýma barvama a jsem zvědovej, jak to celý potom bude finálně vypadat. Máme to! Máme to! Já mám kosmonauta tady zabalenýho. Na toho se nejvíc těším. Já mám taky kosmonauta zabalenýho, který je přilepený na obrazu. Jak vidíte, mám světlý interiér, takže teď to rozbalovat nebudem. A nejdřív si jdeme užít film a potom teprve uvidíte, jak se nám to teda nakonec povedlo, jak to celý vypadá. Takže prostě musíte nejdřív vyslechnout si moji kritiku, nebo naopak chválu Spidermana. Paralelní světy. Akorát nám schválně dali ten název, viď? Paralelní. Paralelní, to se hrozně blbě vyslovuje. Paralelní. No. Napište do komentářů. Paralelní. Sluší, co sluší. Vegetariánské samozřejmě, žádné ryby. Já mám bomby. No. To je kaviár, ne? Asi jo. Jsou rybí vajíčka. A desert bude popcorn. Desert bude popcorn? A dám si sama velký menu. A nedám ti ani kousek. Extra tip, je to zadarmo, dejte si navíc extra posypku, šuka sýr. Brutal. Ale pachat se neudusíte, občas je to teda... Jako musím uznat, že já nejsem úplně až tak velký fanoušek popcornu, radši mám načosky. Ale tím, jak je tam ten posyp, tak tyhle... Je to brutální, že jo? Tobě zase budeš pěkně jíst a nic nebudu. Já jsem pěkný vlastník, já hodně potom. Takže rychlá recenze, musím říct, že soundtrack Metro Boomin tomu hodně pomohl. A co je super je, že vlastně celý ten vývoj toho filmu se mění framerate. Že to začíná takovýma těma sekavejma komiksovejma scénama a potom se to postupně přesune, takže je to prostě plynulej film. Mega. Takže doporučuju a má to otevřený konec, takže bude brzo druhý díleček. A teda je to hodně dlouhý. Hodně dlouhý. Jako je to mega dlouhý, už nestíháme. Už nebudeme tady zdržovat, jdeme, protože musíme včas dorazit na oslavu. Ještě se připravit, takže... Čau! Oh yeah. Tak tohle dělá Lucka. Tady vidíte, že Lucka má cit pro detaily, je to mega pěkný, ty vole. A k tomu je také panáček. Yeah. Ty krávo, tak mi tam má nesmysl. Vypadá to dobře, vy? A taky to není úplně přeplácený, tady to trošku svítí, ale... Krásný. Ale to pojde. Velká technika. Tohle bych chtěl věnovat někomu právě na Hero Hero, takže kdo ještě není součástí komunity herohero.co/davidlu, kromě toho, že tam bude teda soutěž o tenhle obrázek, který budu chtít věnovat jednomu z vás, jednomu z podporovatelů, tak samozřejmě videa s předstihem, bonusový obsah a tak dál, tak dál. A nám za půl hodiny začíná oslava, takže bych asi měl na tu oslavu dorazit, když je moje, takže jdeme tam. Obálka, co mečuje k číslům, který tady všude vlajou a je mi spíš, chtěl jsem říct 62, no. Občas to vypadá spíš, že mi 62 než 26. Přejeme ti, aby ses v životě stále posouval výš a výš a proto jsme se rozhodli, že ti ukážeme, co znamená, když říkáme sky is the limit, čeká tě let s naší fascinující akrobatickou letkou Flying Bulls Acrobatics Team. Užij si tento neuvěřitelný zážitek, jsme rádi, že jsi součástí Red Bull rodiny, všechno nejlepší Red Bull. Ty vole. Já mluvím vole tadlech, ty vole, a zase jsem si to přivolal. Je to tady, a počkej, já bych chtěl ještě ukázat jeden detail, který je podle mě tvůj jako emoji. To je můj emoji, je to tvůj emoji. To jsi psala ty? No jasně. Ty vole. Graf nahoru, jedině nahoru. Ježiš, tak to mám radost, že to dělat. Jakože jedna věc je skok z letadla, ale možná to bude hezky navazovat, že nejdřív se v tom letadle proletím a pak ještě teprve budu vymýšlet skok. Ať máš full life. V zóně. Dík moc. Takže tě. Tohle ten rádius mimochodem je odporný, je úplně takhle strmej do vzduchu. Nečekaný překvapení. Ne, já jsem právě říkala, že já jsem tvoje překvapení k narozeninám, takže už ti nemusím dát žádný dárek. Jakoby takhle, pusky ty se vždycky hoděj. Tak na Vánoce. Vánoce jsou právě za dlouho. Víš, my jsme to právě vymysleli. Tak na Vánoce.
Ty vole, tak to je hipsteřina jako prase, ty vole. Vzhledem k tomu, že tady pán točí Watch Talk, má kanál o hodinkách, doporučuji se podívat, že já vám těch fun factů moc neřeknu, ale myslím si, že tady se toho dozvíte mnohem víc. Tohle má příběh, přátelé. Prosím, jestli někdo sleduje z CRV, tohle potřebuji do životní zásobu. To je na čištění obličeje. Já jsem to zanedbával. A hned mi tady vyjel totální beďár, tady beďár, pošle beďary, takže... Já jsem slyšela, že to kradeš po důdce, tak už máš ano. Svoje. A tohle, co furt tady od všech dostávám, oni vědějí, že to je můj největší jakoby, problém, že když to někde vidím, tak jsem začne jak klepat ruka a prostě potřebuji se na, si to okamžitě dát. A z toho jsou taky beďary, takže tohle nejeste. Takže já si dám Reese's, budu mít kvůli tomu nejhorší pleť, ale zachráním si ho tímhletím. Má to příběh, dobrý. Má to postup svůj. Ladí ti bro, kámo, ladí ti s tím, jako pánská květina od Štěpána, to je highlight. To jsi věděl, že to budeš ladit takhle, nebo? Vázu neměli, belík musí stačit. To nejlepší. Brácho, taky. Hele, koupil jsi káru, tak tady máš něco, ať to nesmrdí. Ať to nesmrdí v autě. Já jí miluji. Rituál. Všechno nejlepší, samozřejmě 62 tě, jo. To máš taky k těm autům. Kámo, ledvinky do auta? To úplně změní ten look toho auta. Ty kámo, do prdele, jste fakt magody. Ale budou tě stavět. Musíš přestat dealovat, kámo. Kámo, jsou zrcátka M-kový. Kámo, za chvilku, až uvidíte moje auto, tak se budete bát normálně. To bude mafie, totální nesmyslná. Ne, hlučně všechno nejlepší. To je tvůj merch? Kámo, dej. Objednal jsem jenom 40 pic, tak snad to bude stačit, ty vole. Oh yeah. Všichni si dělají prdel z pici Hawaii a je o ní největší zájem. Mám dobrý. Kámo, Hawaii v topu. To taky balí, jo, Hawaii, jo. Kámo, Hawaii je nejlepší pizza. Řekl jsem to na video. Let's go Hawaii. Plák, jo, on fitness, ne, dieta, čum, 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 dieta, jasně, jasně, a už se cpé, vole. Výborná, proteinová, je dobrý, jak se ne. Jinak, tady to je jenom na Hero Hero, jo, to musím vystřihnout, Jirko. Jak je to, kámo, s tím růstovým hormonem, protože, kámo, tady Honza se zranil. No. A bude mít možná. Já každý den na to koná, takový lasery a píčevy, no. Dopředu, tak to máš, a když jsi sportovec, tak to budeš mít o to rychlejší, ale jako je to voje. Takže kdybyste chtěli vidět tady Lišákovou doporučení na růstový hormon, je to na herohero.co/davidlu. Můžete nakoupit se slovovým kódem FOX 5. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí. Tak to je poslední proslov, takže já vám moc děkuju, že jste dorazili. Jo, a tam spouknete. Akorát. Jen tak tak. Prnese se, ty budete pořádnej. No já macek, hele, váš dole. Ty vole, nejenom, že hodně pici, ale aby ten dort jsme snědli. Načnou? Jdu krájet. To je pojď! Můžete to jíst, prosím. Jo, to je tahle. Já možná budu jíst jenom ten hořejšek. Tu makronku a tak. Kámo, jest do té doby, než nebudeš moc. A pak se do toho pustíme. Takže nic, takže nikdo nic, jenom já. To zbyde tady piško dole. Vlastně. Nejradši bych to delegoval, ale vzhledem k tomu, že hrozně já bych to měl asi udělat já. Je lepší to jako chleba na plátky. Na plátky. No, ono má udělat chleba. Prostě udělej, no, počkej, dej si třeba tohle to ještě pryč. No počkej, ne pryč, to udělám. Nebo takhle, no. A udělej normálně první, když uděláš jako když krájíš chleba, no. Počkej, tam máš toho slonika, možná malý, jako. Možná, no. Počkej, toho slonika si no, to, počkej, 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 já možná šlo. Hele, my než uděláme první řez. A to je jedno, no, ale ho sundej, no. No a pak jako chleba prostě. A pak je dobrý mi. Tak jedem. Tak pojď. A když uděláš silně, no to budeš jenom ten krém, to je jenom ten krém, to tady na stranu. Tak. Si udělal všechno. Tyve, to jsou paté. Hele, no počkej, počkej. Tak, no a teď udělej hezky dolů, rovně si takhle položím. A vlastně, a z toho uděláš třeba 3-4. Hezký. Třeba uděláš, jako když takhle rozpočím. Že to nikdo
víš, to děláš, z toho děláš věci. Přemýšlím. Počkej, já možná to asi radši budu, tyhle, ještě vidím, já nebudu vidět. Ale já to předám. Jak jsem říkal, ale důležitý je, že podle mě první řez byl ode mě. Ne, to musí být, to je první řez. A já teďko také si mu makronku do ruky a budem koukat, jaký to jde. No to nevím, ale ta makronka, kámo. Tak. Honzo, vzhledem k tomu, že jsi zraněnej, jenom já ti věnuju makronku. Další makronku věnuju Ríšu, protože je zraněnej taky. Okej. My jsme jako milovní sladkýho, takže to umíme ocenit. No já jsem se ohlízl z toho prostě. Je to mega dobrý. Připomíná, když vlastně Dan přišel s Kiltovkou Cranes, že vlastně tohle je pro dnešní video všechno. Můžete se... Tady to utneme, protože jsem přišel. Jo, Dan přišel, že už se to musí utnout. A můžete se těšit na videjka s RM Tour, Cranes RM Tour, protože my tam budeme zajišťovat skateovou část. A bonusový obsah bude jenom na Hero Hero, protože z toho bude tolik obsahu, že reálně bychom to nezvládli ani na ten YouTube, takže... Na Hero Hero speciálky. Yes, extra dlouhý vlogy na Hero Hero. Extra dlouhý vlogy. Vyrážíme zítra. Od zítra mě čeká vlastně týdenní oslava mých narozenin. Tohle byl takový jenom warm-up. Tohle to bude takový, jakože zítra už budeš mít dost a pak se přidá ještě týden navíc. No, od zítra se začíná, takzvaně. Yes. Díky moc, že jste sledovali, vidíme se soon, čau. Čus.